Již 11. odbyla a lampa ještě svítila. A lampa ještě hořela, co nad klekadlem visela. Báseň Svatební košile ze sbírky Kytice patří k tomu nejhororovějšímu, co lze v české literatuře najít. Podle některých lidí je ale zlo v básni popsané víc než literární fikcí. Příběh se vzkříšením mrtvých se měl odehrát právě zde, na hřbitově nedaleko západu českých Velhartic. Je ale na pověstech o zlu, které má obývat velhartický hřbitov, alespoň zrnko pravdy? Nebo jde jen o fantazii lidí, kteří se chtějí bát? Měla jsem smutná milého. Život bych dala pro něho. Do ciziny se obrátil, potud se ještě nevrátil. Do ciziny se ubíral, těšil mě, slzy utíral. Zase jí má milá, zase jí len. Vzpomínej na mne každý den. První rok přádla hledívej, druhý rok plátno polívej, třetí košile vyšívej, až ty košile ušiješ, věneček z routy povíješ. Velhartice, malebné městečko v podhůří Šumavy, které může návštěvníkům nabídnout uchvatnou přírodu i historii sahající do 13. století. Tisíce turistů míří každý rok na zdejší hrad. Chatu si v roce 1938 nechal nedaleko Velhartic postavit třeba i Jan Werich. Existují ale turisté, které ve Velharticích zajímá něco úplně jiného. Cílem hledačů tajemna a záhad je tento nenápadný kostel na okraji Velhartic. Na první pohled na něm není nic podivného, ale právě tady prý má být nejstrašidelnější místo v České republice. Velhartický hřbitovní kostel svaté Máří Magdalény. Původně zde ve 14. století měl stát dřevěný kostel zasvěcený Božímu tělu. V 16. století ale prý došlo k tragédii, při které kostel vyhořel. Na jeho místě byl vybudován nový kostel v pozdně gotickém stylu, který je dodnes zasvěcen právě svaté Máří Magdaléně. No, já si jistý nejsem. Jo? Já mám za to i podle charakteru toho, té stavby, kterou tam máme dodnes zachovanou, že to není nutný uvažovat o tom, že tam stál, že tahle ta stavba podle všeho. My máme nějaké možnosti, jak zjistit dataci staveb, ale ta přesnost je limitovaná. Řeknu, dendrochronologie nám pomáhá poměrně slušně, ale tou dendrochronologickou analýzou tohohle kostela se ještě, pokud já vím, nikdo nezaobíral. Na hradě třeba máme veškerý starý dřevěný prvky tímhletím, touhletou metodou prověřený a to nám opravdu upřesnilo výrazně tu dataci. Tímhle bychom si mohli u Maří Magdalény nebo tehdejšího Božího těla docela pomoct a vyloučit to, že tam stála stavba dřív ještě jiná, ale osobně si myslím, a to je jenom můj názor, podle toho, jak ten kostelík mám prolezlý od krovu až dolů, že to je původní stavba. Událost, při které měl původní dřevěný kostel Božího těla vyhořet, je ale dnes označována za jeden z důvodů, proč se zde mají odehrávat podivné jevy. Při této události totiž prý v kostele uhořelo několik lidí. Šumavské hvozdy byly ještě před pár staletími naprosto neprůchodnou džunglí a jedna z mála obchodních cest měla vést právě kolem zdejšího kostela. Jenže obchodní cesta znamenala příležitost i pro lupiče. A právě před lupickou bandou se zde mělo ukrýt několik obchodníků, v tehdy ještě dřevěném kostele. Kostel byl tehdy místem nejen pro modlitbu, ale byl také vnímán jako místo, kde nesmí být prolita krev, kde se neřeší spory, jako místo, kde mohou lidé získat azyl a kde jim nebude ublíženo. V případě hrozícího nebezpečí byl zkrátka nejbližší kostel logickým místem, kam se šli lidé ukrýt. Lupiči ale měli své vlastní řešení. Dveře kostela, ve kterém se skrývali obchodníci, zatarasili, kostel podpálili a zboží si pak beze svědků rozebrali.
Ten kostelík byl dřevěný, ovšem přes toto místo vedla obchodní stezka, po které se odsud vozilo do Německa zlato, stříbro a zpátky se přivážilo sůl a mnoho dalších věcí, které tady ty lidé potřebovali. A stalo se, že ten kostelík byl původně dřevěný, stalo se, že tam tudy táhla nějaká výprava, která se vracela nebo spíš přivážela obchod, ta byla přepadena a lidé z té výpravy, ty obchodníci, hledali útočiště v kostele místo azylu. A když vstoupili do kostela, tak ti Lapkové, nazvěme je Lapky, Lapkové kostel zamkli a zapálili. A ten kostel vyhořel, do základu vyhořel. Od těch čas, a to už vím od paní Janouškové, se nazývá to místo, že tam je na spáleništi. To, že na obchodních stezkách mohlo docházet k loupežím, no aby ne. Byly to pusté oblasti a prostě tohle to lákalo. Takže já netvrdím, že na Velhartické stezce nemohlo dojít k loupení nějakých obchodních karavan, ale co o tom víme? Já ne, nevím nic. To netvrdím, že jsem vševěd, ale já o tom nevím. Já o něm teda nevím. Tyhle ty pověsti, oni lidi si je dost vyžadují. Tady na ty naši praxi, vlastně, kdy prezentujeme tenhle ten hrad, tak dost často se s tímhletím přáním setkáváme. Řekněte nám nějaký, tak my některé věci víme, kdy byl hrad dobyt. Víme, že tady Martin Huerta měl 30 jezdců a rekatolizoval tady dost nevýrábě. To jsou fakta, které jako jsou nějak jako doložitelné. O tom, že by někdo tady nějak programově přepadal, loupil a zabíjel, to nevíme. Uhořelí obchodníci ale nejsou jediným důvodem, proč má být tenhle hřbitov místo s temnou atmosférou. O mnoho století dřív tu totiž mělo být keltské obětiště. O zvicích Keltů, žijících na území dnešních Čech, toho víme jen relativně málo. Pravdou je, že právě na Šumavě můžeme najít řadu pozůstatků někdejšího keltského osídlení. Jestli ale bylo obětiště právě na místě dnešního kostela svaté Máří Magdalény, o tom neexistují vlastně žádné důkazy. O tom, že byli Keltové na Šumavě, pochyb sice není. S Velharticemi už je to ale horší. Zde totiž nemáme o žádném keltském osídlení nebo dokonce obětišti žádné důkazy. Jestli tady bylo keltské obětiště právě na tomto kopci nad dnešními Velharticemi, s jistotou nemůžeme ani potvrdit, ani vyvrátit. Jediné, čím si můžeme být jisti, je, že zhruba 400 let před Kristem Keltové na dnešní Šumavu opravdu přišli a postupně zde vznikly i významné keltské stavby. Jednou z nejznámějších je třeba keltské hradiště Obří hrad, které je od Velhartic zhruba 40 kilometrů. Tady na Velharticích jsou také jakési snahy to keltské osídlení tady někde vidět. Já jsem nic, co by tomu mohlo pomoct, těmhle hypotézám nenašel, neslyšel, neviděl. Maria, Pano Přemocná, ach, budiš mi ty pomocná. Vrať mi milého z ciziny, květ blaha mého jediný. Milého z ciziny mi vrať, aneb život můj náhle zkrať. U něho život jarý květ, bez něho však mne mrzí svět. Maria, Matko milosti, buď pomocnicí v žalosti. Tím nejznámějším, co na tento malý hřbitov nad Velharticemi přivádí hledače tajemna, se stalo ale něco úplně jiného než keltské obětiště nebo dávná tragédie. Právě lidovým příběhem, který se měl totiž odehrát na zdejším hřbitově, se měl inspirovat Karel Jaromír Erben. Hororová báseň Svatební košile se tak měla odehrát právě tady. Pohnul se obraz na stěně i vzkřikla pana zděšeně. Lampa, co temně hořela, prskla a zhasla docela. Příběh dívky, jejíž milý se nevrátí z vojny a ona se rouhá a při modlitbě žádá, aby se jí buď vrátil, anebo aby ona sama zemřela, aby se s ní mohla setkat, působí na první poslech jako klasická mravoučná pohádka. Ho, nech modlení, skoč a pojď a mě doprovoď. Měsíček svítí na cestu, já přišel pro svou nevěstu. To se ale týká jenom Erbenovy verze. Podle místní legendy
se všechno odehrálo trochu jinak. Zatímco v Erbenově básni si pro dívku přijde duch jejího milého přímo domů, tak podle místní pověsti se k dívce nejprve vrací druh zemřelého vojáka, aby jí oznámil smutnou zprávu. Zároveň jí ale nabídne, že by on sám mohl jejího milého zastoupit a vzít si ji za ženu. To sice dívka rázně odmítne, jenže právě tady se Erben začíná s místní pověstí výrazně rozcházet. A tento voják, když to slyšel, samozřejmě mužka ješitnost zapracovala, tak řekl, když ho tolik chceš, tak ho měj. A vyhledal tady nedaleko v těch pralesích jakousi vědmu. Ten voják vyhledal tuto vědmu a ona, tam měli kultovní kámen na tom kameni, vyvolala ducha toho zemřelého a poslala ho na tu dívenku s tím, že když ho tolik chceš, tak ho měj. A ona z toho měla velký šok a museli konat exorcizmy, protože skutečně došlo k jakémusi napadení zlým duchem. Z mravoučného příběhu, který čtenáře nabádá, aby se nerouhali a aby nezasahovali do boží vůle, se tak v místní verzi stává spíš příběh o pomstě zhrzeného nápadníka. K vymítání ducha z dívky mělo dojít právě zde, v kostele svaté Máří Magdalény. Jenže se něco nepovedlo a duch neodešel úplně. Právě od té doby je tak k vidění v omítce na průčelí kostela dívčina tvář, kterou nelze ničím odstranit a která se objeví vždy znovu i po oškrábání omítky. Když byla osvobozena, exorcizována, tak najednou se objevilo na průčelí kostela tvář dívky. A oni se to úžasně zalekli a měli pocit, že tam ten duch nějakým způsobem zůstává a chtěli tu zeď zbořit, což jim církev nepovolila, tak potom skopali omítku a nahodili to na novo. A ono to znova vylezlo. Tak to potom několikrát přebírili a ono to znovu a znovu vylézalo. Nakonec rezignovali a ta tvář se tam objevuje dodnes. Hoj, má panenko, tu jsme již. Nic, má panenko, nevidíš. Ach, pro boha, ten kostel snad? To není kostel. To můj hrad. Ten hřbitov a těch křížů řad. To nejsou kříže, to můj sad. Hoj, má panenko, na mě hleď a skoč vesele přes tu zeď. Vím, že za první republiky už se o tom nějak jako hovořilo, jo, byly tam nějaký záznamy, jak se někdo snažil něco přebílit a nepodařilo se mu to a takhle. A že to vlk opravdu vůbec nejde a tak. No, tak a že i když se to znova omítlo, takže se to tam znova objevilo. Ale to jsou takové informace, co si tady takhle lidi jako místní povídají. Já to nechci úplně zlehčovat, ale na druhou stranu to, co tam vídám já už na vlastní oči za ty několik desetiletí, co jsem zmínil, tak se to tam furt mění, ta fasáda, tak jako žije každá fasáda, na kterou prší. Ten štít je prostě nekrytý, vystavený povětrnosti a prostě tímhletím způsobem reaguje jako každá jiná stavba. Jeden známý zedník, který mi vyprávěl způsob, kterým se v tehdejší době ve středověku omítalo. Tam se respektovala zeď. Křivost zdi se promítla i do křivosti omítky. Když to v dnešní době vytvoříme špalety a všechno do roviny, to musí řezat, všechno musí být v jakémsi řádu nebo jakýsi přímce. Tím, že tam ty omítky byly naházeny, a tak tam vznikly určité místa, kde bylo vlhko, kde se usazoval prach. A když člověk má dobrou fantazii, tak z toho může vyrůst to, co si chce představit. Ale když to potom skopali tu omítku a nahodili znova, tak to zase nazvali stejným stylem. Tudíž tam logicky potom se ten tež obraz musel objevit znovu. Zajímavé by bylo, my teď ten kostel opravujeme, tím máme střechu a okna, ale tak chceme, zháníme finance, kde se dají. Chceme to opravit. Nevím, jestli by mi památkáři na to přistoupili, ale já bych chtěl nahodit tu štítovou zeď způsobem, který známe, čili do špalet a do roviny. A potom
potom bych čekal, co z toho vyleze. Pokud tam vyleze nějaký obraz, smekám a dávám nebo zapravdu legendě, ale jsem o tom skoro na 99,9% přesvědčen, že tam by nevyrostlo nic. To prostě by byla rovná omítka, čistá omítka. Podobnou tvář můžete mít zkrátka kdekoliv, včetně špatně zatepleného paneláku. Stejně problematické je to i se samotným příběhem o mrtvém vojákovi, dívce a vyvolávání ducha. Podobný příběh totiž není velhartickým specifikem. Vyskytuje se v různých verzích v řadě dalších krajů České republiky. Stal se tedy všude a vlastně nikde. Případů, kdy mládenec musel na vojnu, padl a dívka na něj marně čekala, se totiž třeba jen v průběhu 30leté války staly stovky. Varianta, která se mezi lidmi vyprávěla, tak vlastně sloužila jako obecné varování všem dívkám, které by pokukovaly po vojácích. Pozor, může to s tebou špatně dopadnout. O reálném příběhu, kdyby byla dívka napadena zlým duchem nebo duchem svého milého odvlečena na hřbitov, ale archivy nic neříkají. A to ani ve Velharticích. Stojí čtu, stojí komora. Nizoučké dveře, závora. Zavrzly dveře za panou a závora jí ochranou. Stavení skrovné, bez oken, měsíc lištami šetřil jen. Stavení pevné jako klec a v něm naprkně umrlec. Umrlčí komoru, jinak řečeno márnici, na Velhartickém hřbitově nenajdeme. A to nás přivádí k poslední otázce. Inspiroval Karla Jaromíra Erbena k sepsání básně Svatební košile skutečně velhartický hřbitovní kostel? Problémem je, že Erbenovu inspiraci vlastně neznáme. Sám totiž místo, které jej inspirovalo k napsání básně, neuvádí. A i když se podobné téma v jeho díle již jednou objevuje, konkrétně v jeho prostonárodních českých písních najdeme skladbu Ženich umrlec z Prácheňska, tedy z historické oblasti, kam spadají i Velhartice, tak jiná spojitost mezi Erbenem, básní Svatební košile a Velharticemi v podstatě neexistuje. Tvrzení, že Karel Jaromír Erben napsal tuto báseň podle zdejší pověsti, tak spadá do kategorie nejen neověřených, ale především neověřitelných mýtů. Nenarazila jsem na něj, hledala jsem poctivě, ale autoři, kteří psali jeho biografie, ani v archivním materiálu, který máme tady v Památníku národního písemnictví, jsem skutečně nic, co by bylo spojeno s Velharticemi, nenašla. Pokud se týká námětu samotné balady, tak k tomu se vyjádřil sám Erben v textu, který nazval Poznamenání, a připojil ho do vydání Kytice k jednotlivým básním. A co se týče básně Svatební košile, tak je to jeden odstavec, ve kterém vyjmenovává on za sebe zdroje, podle kterých se inspiroval. A tím je rozhodně lidová slovesnost nebo lidové balady, které on sám v Čechách sbíral, a nejen v Čechách, on je četl i od sběratelů z celého slovanského širokého okruhu, od východu na západ, ale zároveň tam zmiňuje i skotskou baladu s podobným námětem, dokonce jednu z Bretaně. Ta inspirace s tím kostlivcem v Márnici je zase z jiné balady polské, takže je to takový konglomerát, který on sám připouští, že tím byl inspirován. Erbenova Kytice je především literárním dílem a rozhodně nebyla zamýšlena jako nějaký návod pro hledače tajemna. Erben se zkrátka inspiroval nejznámějšími lidovými motivy. Takže to bychom mohli podobně jako od onen hřbitov ze Svatebních košil hledat třeba vodníka nebo polednici. Nejpodstatnější na celé básni je totiž něco úplně jiného. Morální poučení, které díky Erbenovu mistrovství zůstává stejné jako u lidových pověstí. Nechtěj za každou cenu to, co nemůžeš mít. Špatně to s tebou dopadne. Dobře se s panu radila, na boha, že si myslila a druha zlého odbyla. Bys byla jinak jednala, zlé by si byla skonala. Tvé tělo bílé, spanilé,
bylo by co ty košile.